Dalej! V roce 2016 byl šestý v Dobrovnicích a Jarcové, sedmý v Horní Suché, osmý v Lubině, desátý v Ludvěřovicích, jedenáctý v Guntramovicích, třináctý v Hati, šestnáctý ve Frenštátu, sedmnáctý na České Hartě, dvacátý na Studentském železném hostu v Ostravě a skončil šestý v celkovém hodnocení poháru ředitele Hrzovského Svetu. Vácka Kuterec, SDH Darkovice. Věšele! Pojď, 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 pojď! Musí se vrátit, jo? Pojď! Dělej, pojď! V podstatě nemusí, já mám to pořád první pokus. Pořád to má první pokus. Když to nedáš, tak... Pojď, Honzo, to co teď, jo? Vec a teď, pojď! Dělej! Kategorii veteránů, tam je to jasné. Vybuluju a běž už. Tázere. Čtyři, běž, dělej. Martin, jedno, kalendář, jedno, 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 já můžu ještě Pojď. Tak, a vaše Kuterec je v cíli s časem 2:39.